typický medojet, prostě průměrný týpek, jo. A pak když streamuje, jak jsem úplně pochopitelně v celku, pětkrát horší aspoň, protože se u toho snažím furt číst ten chat, jo, a mluvit, aby to byl aspoň trochu zábavný ten stream. A fakt mě zajímá, jestli si někdy dokážu zvyknout na to, že jako prostě si dokážu být průměrný ve videohrách i s tím, že u toho tady kecám neustále hovna. Já jsem medojet a tohle jsou moje streamy. Jak podali moje státnice? Státnice? Jsem nikdy nedělal. Máš bakaláře, ne? Ne. Jsem šel na vejšku, byl jsem v prváku, hrozně mě to nudilo, odešel jsem okamžitě. Protože jsem si řekl, da fakt stejně nebudu dělat. A tady žiju v domění, že pán má vysokou školu. Ne, byl jsem tam dva semestry nebo něco takového. Hrozný výjeb. Nejzbytečněji strávený čas v mém životě. Ale to je tím, že jsem šel na ekonomku, řekl bych, z velkého jako procenta. Protože oni ti na střední hrozně drvou do hlavy tady to účetnictví a tamhle to a tohle to. A prostě jako OK, jak se to všechno jako naučíš a pak přijdeš na výšku a první co, tak úplně ne, to je všechno zbytečný a pak tě učí účetnictví úplně abstraktním způsobem. Účetnictví abstraktním způsobem, to je hrozně konkrétní věc, víš co? Hail Hydra. Takže ty přijdeš a úplně no jasně, to je normálně na 221 a prostě tohle tamhle, že normálně jim tam řekneš ty čísla těch účtů, prostě nakreslíš jim to téčko, všechno mi úplně ne, my se tady o tom bavíme ve formě konceptu a ty úplně, ale takhle to je, když jako někde budu dělat účetnictví, oni ne, a úplně, to jdi do prdele s tady tím prostě. Takže tohle to se mě zkusili párkrát a jako, ekonomka je podle mě lehčí než IT věc názoru. Já neříkám, já mě to nepřišlo složitý, mě to přišlo k hovnu. Jako. Matika byla složitá, si nebudeme na nic hrát. Matika byla složitá a zbytek byl úplně k hovnu. Tak se za mě modli, ať toto 6. zvládnu státnice, jo. Dobře, no. A to dáš, to je v pohodě. Hlavně už jsem tehda, mám pocit, že to bylo nějak na vejšce, když jsem si uvědomil, že bych asi chtěl spíš jako dělat něco s filmem, videa nebo něco takového. Tak jsem koupil kameru a na školu jsem se vysral, no. A asi o 2 roky později jsem si založil YouTube kanál. Klidně programovat hry. Dostanu nerdské požehnání. Žehnám ti, eliminátore, abys dal státnice. Jaký by měli mít nerdi ten úplně signál, teda ten, víš co, jaká je pokřižovatce? Tak co by měli mít nerdi? Nějaký znak? Něco jako, nevím. Nedokážu nejlepší znak přijít, takže takhle si vezmi energii. Znak Spocka. Jsem zapomněl zapnout tady tu věc. Poděl. Jsem myslel, že to mám aspoň s tím echem. A ono to nefunguje nějak celkově. Počkat. Tak. Teď ti můžu pořád. Už na to serem, ale. Jsem žehnal až moc dlouho. Prostě dej pozdrav Spocka. Jo, nic je nad pornoverzí tvé oblíbené franchízy. To je správný. Tomovi Hardymu se čeká, to seká stream, tyhle kámo, jsi jeden z mých úplně oblíbených herců. To mě hrozně brzí. Stealth ve Spider-Manovi byl super, protože to byla prdel, aspoň pro ty diváky na streamu, no. Ze Spideyho to ušlo. Jako, ok, ale ze Spideyho jsem to nikdy nějak nepoužíval, protože jsem byl úplně nasranej na to, že tam vůbec je stealth díky Milesovi a MJ, že jo. Mě Spider-Man strašně bavil jen kvůli, na konci naštval spoiler, pavouku s Milesem, ne MJ, osobně bych měl radši Spider-Woman. Miles je taky dobrý. My pak vydali aspoň ten film Spider-Verse. Tak je člověk to. No, mě by zajímalo, jestli si někde na to zvyknu, jenže takhle asi těžko, že jo, to bych musel streamovat častěji a díl. No takhle, protože já i normálně hraju docela špatně, jako.
Ale nejsem úplně, řekl bych, hraju prostě velice průměrně. Jsem průměrný hráč videoher. Protože jsem jich nahrál úplně hrozný hodiny, tak prostě... Většinou i to, když si někde udělám rank v nějaký onlineový hře, onlineovce prostě, tak jsem taky jako ve středu všeho. Typický medojet prostě, průměrný týpek, jo. A pak když streamu, jak jsem úplně pochopitelně v celku, pětkrát horší aspoň, protože se u toho snažím furt číst ten chat, jo. A mluvit, aby to byl aspoň trochu zábavný ten stream. A fakt mě zajímá, jestli si někdy dokážu zvyknout na to, že jako prostě si dokážu být průměrný ve videohrách i s tím, že u toho tady kecám neustále hovna. No, mě trvalo hrozně dlouho, než jsem si to úplně přiznal, že jsem jako průměr. Kdyby jsi byl průměrný s kecáním, byl bys nadprůměrný bez nás a bez kecání. Jo, no právě. Proto si říkám, jestli to někdy zvládnu. Ale je pravda, že... A kdo ví. Že mě nejde o to, abych jako... Mě nějak nezajímá, jak dobře mi jde hrát videohry. Ale občas se fakt cítím jako trapně, když hraju a chatuju a úplně se ztratím tady na pětníku v té hře prostě. Nebo na, víš co, na úplně minimální ploše, kde jsou dvě možnosti kudy jít a já jdu pětkrát špatným vchodem nebo něco takového. Prostě přestane se mi někdy tohle dít? Doufám, ty vole. Já jsem si říkal, abych mohl koupit Minecraft, abych udělal Danielovi radost. Konečně po těch letech, co mě ukecává, abych si to zahrál. Když jsem dal šanci lolku, hádám, že bych měl dát šanci Minecraftu. I když za to musím dát 60 korun. Ale teda dneska přišlo tolik peněz, že úplně OK. Čo Minecraft? No tak bych někdy zahrál Minecraft, ne? Dáme tam textury nějaký jiný. Hele, ten stream ještě nezačal, co? Nebo co se děje? Jako, protože ty ruce tam hrozně blokujou. Začneš nabírat subs, tak přestaneš číst chat, budeš hrát líp. Jenže já nestreamuju kvůli tomu, abych hrál videohry, já streamuju kvůli tomu, abych mluvil s chatem, akorát mi přijde nudný, když se u toho jako nic neděje, takže jsem si říkal, jo, musím u toho něco hrát, prostě to je jako standard, to je pohoda. A ne, že bych normálně jako nehrál hry, ale prostě... Chápeš, ne? Ti tu hodím svůj... Server Minecraftový máš do mělové, tak se ho kup. Zas prr. Nejdřív si to chci vyzkoušet. Mě stejně většinou baví spíš hrát jako solo, než úplně nějak... Lanka z diváky v kavárně Jirky Krále. Fuck je. Yeah. Minecraft jsme dojedem, je to snad mokrý sen. Jo, no, takže to neuděláme nikdy. Co tam učíte na Minecraft? Jo, to je tam ta zpráva, jak někdo rozdával učíte na Minecraft. Jo, to bylo takový divný, já vůbec nevím, jak moc nějaký kradený zřejmě. Rozdávat kradený účty na Minecraft, ty vole. Taky Robin Hood styl. Na Minecraft stojí 60 korun, boys. Fakt nemám úplně největší potřebu. Nebo jako ne na oficiální stránce a dá se koupit za 60 korun normální nekradený účet. Nebo ne účet, ale prostě hra. Na oficiální stránce je teď sleva a stojí 15,6 euro. No, i to je docela levný, když na to přijde. Minecraft účty zdarma, zmiňte heslo a je váš. Jasně, až na to jsou na mail, takže ten týpek si potom stejně může sám úplně změnit to heslo zpátky. Ale jinak jo. Jinak je to úplně totálně... ...úplně největší paráda. Pokud ti nevadí, že jednoho dne teda může zmizet ten účet, tak je všechno v pořádku. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.